Skládáme komiks. Tak jak se vám daří skládání? Jde to? Jsme rádi. Takže ho znáte, tenhle časopis? Výborně. Takže taky vědí, jak se mají skládat. Tak si zapojte všichni, ať pagerec. Všude pokoje za ušima. A kdo pak tam bagere si pánu Marvila, no? Kdo může za to červenou? I said that I want my I said that I want my
Ježku. Boom, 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 wow. So boom, you know how it goes. Shut down, read my shop and say yo.